utkání víceméně rozhodla první třetina. Paradoxně, my jsme se možná dostávali do větších šancí. Měli jsme tam možná víc šancí v úvodu než Kometa, ale ona dala takové ty, když to řeknu v uvozovkách, playoffacké góly, prostě dorážky, tlak do brány, a to je to, co je zdobí, a je pravdou, že ten třígólový náskok už se potom s tímhle soupeřem na jejich domácím ledě těžko otáčí. A druhá věc je ta, že jsme dnes trošku ustoupili od toho, čím jsme se prezentovali v těch 6,5 třetinách v Ostravě, a Kometa dneska byla určitě lepším týmem a tu výhru si zaslouží. Vzhledem k dalšímu průběhu série 3-0 vypadá to velmi jednoznačně. Samozřejmě jako každý trenér musím věřit a nebudu tady mluvit o tom, jestli že chceme otočit, o tom žádná, ale pro mě a myslím si, že pro celé to mužstvo ten největší cíl je vrátit tu sérii do Ostravy. To je ten prvotní cíl, protože si myslím, že všichni lidi kolem vítkovického hokeje, ti fanoušci si to zaslouží, a já můžu za mužstvo slíbit, že zítra pro to uděláme maximum. Tak v první třetině jsme dali góly, které nás hodně uklidnili, ale souhlasím, že jsme tam měli určitý okýnka, kdy soupeř si vytvořil taky svoje šance, a po přestávce jsem si k tomu něco řekli a jsme hodně spokojení s tím, jak druhou a třetí třetinu už jsme soupeře do těch situací nepouštěli. Důležitý byl pro nás i ten čtvrtý gol, ta využitá přestřelovka hned v úvodu druhé třetiny, a v závěru jsme se soustředili i na to, aby jsme Čilimu, který se zasloužil hodně o dobrý výsledek náš, pomohli k nule. A myslím si, že celý mužstvo zaslouží poděkování, jak ten zápas odpracovalo, a samozřejmě obrovskou energii nám dodali skvělí diváci.